Ahoj, mé jméno je Loupík. V dnešním videu se budeme snažit vytáhnout co nejvíce FPS ze hry GTA 5. A tak zjistíme, jak špatně tato hra může vypadat. Určitě už se nemalý počet lidí snažil rozjet tuto hru na bramboře, tak o to se tady dneska budeme pokoušet, až na to, že můj komp není tak úplně brambora. Ostatně, jak můžete vidět, tak mi to běží na nějakých 80, 90, 100 FPS a toto mám na nejvyšší detaily, co vůbec jdou. Tak podíváme se, co s tím můžeme udělat. Pro potřeby tohoto videa budu v singleplayeru a začneme hned první věcí, co by každého napadlo. Jdeme stáhnout úplně nejnižší, co to jde, všechno nastavení, které ve hře jsou. Nejnižší nastavení, které v GTA 5 je normal, takže dáme všechno na normal a restartujeme hru. Po restartování hry jsme byli schopni získat nějaké FPS navíc, ale nejedná se o nic drastického. Proto doporučuji jít do ovládacích panelů a nastavit si režim napájení. Nastavte si buď špičkový výkon, nebo aspoň vysoký výkon. To umožní vašemu počítači použít maximum dostupné energie pro to, aby hra běžela lépe. Dále, pokud máte grafickou kartu od Nvidia, doporučuji jít do ovládacího panelu Nvidia, zde kliknout na spravovat 3D nastavení a nastavit si vše na vypnuto a hlavně nezapomeňte na vertikální synchronizaci, která dělá asi nejvíc tady těchto nastavení. No a nejdůležitější krok je jít do dokumentů, zde najít sošku Rockstar Games, GTA 5 a rozkliknout si settings XML, například ve WordPadu, v poznámkovém bloku nebo jiném textovém editoru. A zde budeme potřebovat upravit pár hodnot. Prakticky se jedná o herní nastavení, které jsme měnili před chvílí, ale tady máme přístup k troše parametrů, které se do nastavení ve hře nedostaly. Nejdříve upravíme shadow quality a z jedničky přepíšeme na 0. Poté vypneme lighting, fog volumes a to tak, že přepíšeme true na false, shader SSA dáme na false a shadow distance dáme na 0. Shadow particle shadows false. Nezapomeňte tento soubor uložit, aby se ty změny projevily a zavřete ten soubor. A nyní zkusíme spustit hru. Jak vidíte, tak FPSka vzrostly drasticky a v některých místech dokonce dvojnásobně. Avšak hra vypadá docela blbě. Třešničkou na dortu je snížení rozlišení, což jako totálně degraduje tu hru a jako už se skoro na to nedá koukat. Ale pořád je to hratelné. Ale co ještě vtipné je, že my můžeme vymáčknout ještě více FPS. A proto teďka zase vypnu hru a řekneme si, co ještě můžeme udělat. Jako další věc, kterou budete potřebovat pro to, abyste dosáhli vyšších FPS, bude nahrazení jednoho souboru. Link bude v popisu videa. Tak, když se stáhnu a otevřu, tak tady máme několik souborů. První půjdeme do Command Lines a zde máte na výběr ze tří možností, jak špatně vaše hra bude vypadat a jak rychle popíš. Já volím trojku. Když si tuto sošku rozkliknu, mám tady commandlines.txt, který přesunu do sošky se herou, kterou mám uloženou v Rockstar Games Grand Theft Auto 5. Tady je soubor Command Lines. Když to tam přetáhnu, tak se mě to zeptá, jestli chci nahradit soubor v cíli, to je správně a já ho chci nahradit. Tak a nyní můžeme zapnout hru. A jak můžete vidět, došlo ke 100% nárostu FPS. Předtím jsme se pohybovali mezi 70 a 90 a teď se pohybujeme mezi 180 a 190. No a takhle rozjedete GTA 5 i na tom nejslabším počítači. A jestli ne, tak koupě nového PC, to jistí. Teďka slevujou grafiky. To je vše pro toto video. Pokud se ti video líbilo, tak zanech like a uděláme strašnou radost, když dáš odběr. Já se loučím a u dalšího videa naslyšenou.